že tady uvidíme plnohodnotný betle. Jirka Kokeš, Marko za to už nevím. Jirka Kokeš! Největší rychlost, ale Marko zakouřil se svým BMW M5 Coupe, je opět těsně za modrou E30 a předvádí neuvěřitelný tlak na Jirku Kokeše. Jirka Kokeš v tuhle chvíli ví, že Marko musí dělat nějakou velikou chybu a to není na to. Ale Marko ve velikých problémech, minimálně dvěma koly mimo trať, je tedy víc než možné, že tenhle battle uvidíme dneska ještě.